Přesně tak, dneska bych měl. Máte něco rozbitého, nebo to, nebo vás, to nespadlo z toho hlava? Je to od ženy, ale to můžete mít už jednou už je to. Zajitelů, prvnitř vnitřnost, protože pokud tady dorazí zachránka, tak jim to pak musí jednou přijet. Jak teď už jsem měl osobu, to spadla, tak by bylo vylo a... To byla to krásná hodina. Tak by určitě ne. Já jsem dneska šel ještě hledat i tu kudlicu, kde to tam točí ta voda, já jsem to nenašel. Aha. Sanitka už jde. Počkej, ještě, já se ti tam kdybych věděl, že to zastanu autem, tak to objezdím. No, právě říkají tady po cyklostezce tady. To nám nikdo neřekl. No, nám tam nám nikdo třeba odvezl tam. Jo, si na kolnice to, jo? Dozadu, nelekejte se. Jo. Co? Na druhou stranu toho.